Víme, že Nimroda nakonec potkala násilná smrt, ale je několik příběhů, které jsou v rozporu o tom, co se stalo. Někteří tvrdí, že to bylo rukou Šémových potomků, kteří byli nespokojeni s tím, co Nimrod dělal v Babylonu. Jiné příběhy naznačují, že se jednalo o spouru jeho poddaných. Ale asi pravděpodobně nejvíce zarážející dech je příběh o tom, že byl zavražděn svou ženou Semiramis. Nimrod byl ve všech směrech vynikající taktik. Ale fatální chybou se pro něj stalo to, že nechal Semiramis, jeho ženu, v čele náboženství. Protože právě to náboženství bylo zdrojem jeho vládní moci. Skrze to Semiramis získala srdce a mysl obyvatel. A využila toho, když vznikl rozkol mezi ní a Nimrodem. Otěhotněla, ale její syn byl levoboček. Když o tom Nimrod slyšel, tak ji vyhrožoval tím, že ji sesadí a zveřejní její pravou profesi prostitutky. Nicméně Semiramis zkonstruovala spiknutí s cílem svrhnout Nimroda a zajistila tím trůn sama pro sebe. Příběh nám praví, že nechala kněží zabít Nimroda v průběhu slavností na příchod nového roku. Babylonianům pak podali krycí příběh o tom, co se Nimrodovi stalo. Po tom, co porodila svého nemanželského syna, si vymyslela příběh o tom, že se jedná o koncipovanou reinkarnaci Nimroda. Říkala mu Tammuz a reprezentovala ho jako símě z knihy Genesis 3. kapitoly neboli Mesiáše. Víme, že tento verš ve skutečnosti odkazuje na Ježíše Krista, což Semiramis chtěla aplikovat na Tammuze a tím z Tammuze učinila prvního antikrista. V důsledku těchto událostí se její vláda zdála býti vratká a kvůli zvýšenému ohrožení její bezpečnosti se dala na stavění zdí, věží a bran kolem města Babylon. Byla vlastně prvním vladařem, kdo stavěl opevnění tohoto typu. A později byla natolik asociována s tímto konceptem hradeb, že byla vyzobrazována s věžovitou korunou na její hlavě. Aby si udržela svou pozici, tak se představovala jako Matka Boží a Královna Nebes. Jinými slovy, pořád používala náboženství, aby si udržela svou moc. Jak Tammuz rostl a dosahoval své dospělosti, brzo měl být ustanoven jako další král. Nejenom, že Semiramis byla proti, ale jak ho viděla jako nepřítele, tak se snažila přijít na způsob, jak se ho zbavit, podobným způsobem, jak se zbavila Nimroda. Tammuz ale prokoukl její plány a probodl jí mečem ještě předtím, než stihla něco učinit. Potom popravil všechny kněží, kteří mu neodpřísahali věrnost, aby si zajistil pevnou pozici v náboženství. To sice ukončilo 102 let její vlády, ale nikoli její relevanci, neboli její způsoby. I po smrti Semiramis a Nimrod byli uctíváni jako bozy měsíce a slunce a byli představováni nebo reprezentováni vedoucími světly na nebesích. Semiramis, také známá jako božská matka, velká matka nebo panenská matka a tak dále, byla často vyzobrazována stojící na půlměsíci s hvězdami kolem její hlavy. Obou jejich posmrtným božským formám byla dána nová jména. Kněží Nimroda začali představovat jako Marduka a Semiramis začali nazývat jako Astarte. Tato jména však nebyla nikdy odhalena masy lidem, ale jejich atributy byly stanoveny pod pseudonymy různých bohů postavených z hlediska veřejného zájmu. Například z křesťanství známe Jehova Jaira, což znamená Bůh, jež poskytuje, nebo Jehova Nisi, což znamená Bůh je mým praporem. Ale víme, že tato různá jména nám představují stejného boha. V Babylonu však tyto různé názvy, které reprezentují rozdílné části charakteru Nimroda a Semiramis, se postupem času proměnily v úplně rozdílné entity, což byl počátek polyetismu neboli mnohobožství. Některá z alternativních jmen Marduka obsahovaly Anki nebo Apsu, což představovalo boha moudrosti, zaklínání a hlubokých vodních oceánů. Další byl Astaluhi, bůh léčení a exorcismu. Dalším byl Nibul nebo Nebul, o kterém se věřilo, že vyšel z jeskyně nebo z jámy zemské. A proto jeho uctívací ceremonie byly provozovány v podzemí. Toto jeskyní uctívání se v Babylonu velmi chytlo a často se opakovalo. Což je významně podobné tématu o šelmě, která má vystoupit z podzemí ve zjevení 13. kapitoly. Později Nebul a Bel se staly veřejně přijatými jmény na místo Marduka. Ve stejné době byly tyto jména populární ve vládnoucí třídě Babylonu. Stejně tak, jak muslimové pojmenovávají své děti Mohamed, jak měl jejich prorok, tak i Babyloniané pojmenovávali své děti jako Nebukadnesar nebo Belšazar.
Nakonec možná ta nejdůležitější věc je to, že Marduk byl znám jako Baal. A to je jméno, pod kterým ostatním národům, včetně Izraele, bylo představeno uctívání Marduka. Baal znamená pán a nebo mistr. A v počátku byl znám jako bůh slunce. Pod tímto názvem s mnoha předpony a přípony byl uctíván Kananejci, Féničany, Syřany a do jisté míry i Egypťany. Jméno Baal je občas spjato a i s lokalitou. Například v Peoru byl znám jako Baal Peor, anebo v Hermonu jako Baal Hermon. Častěji se ale vyskytuje s jinými atributy jako Baalzebub, což znamená pán much. Toto jméno je i dnes často přivlastňováno Satanovi. Zebub, což znamená moucha, má svůj kořen ze slova jej značí neklidný pohyb. A tak Baalzebub má dvojitý smysl, jako pán neklidného a nestálého pohybu. Což by přesně odpovídalo popisu Satanovi v první kapitole Jóba 7. verše. Baalzefon, další slavná verze, značí pán černého severu a nebo severní prázdnoty. A Meribal značí pán rebelie. Tato různá jména jej značí různé strany stejné kostky, mají počátky v Mardukovi, jež byl Nimrod. A nakonec z důvodu toho, že všechny pohanské bohyně a bohové mají počátek v nefunkční rodině Nimroda, Semiramis a Tammuze a babylonském systému, tak to očividně ovlivnilo mínění o bozích a o tom, jací vlastně byli v antických časech. Byla jim přiřazena rodinná struktura, ve které měli poměry, soupeřili o postavení a měli náchylné rodinné a vztahové problémy, stejně jako lidé. Stejně jako babylonská první rodina, i oni se dokonce zabíjeli navzájem. Jinými slovy, byli humanizováni. Babylonské náboženství se vyvinulo do té míry, že ztotožňovalo bohy s lidskými vlastnostmi. Nejenom, že babylonští bozy měli mezi sebou interakci a lidské aféry, ale chovali se jako lidi a někdy dokonce i hůře. Jak napsal jeden z novodobých básníků. The more the gods become like men, the easier it is for men to believe the gods. When both have only human appetites, then rogues may worship rogues.